krádeže v Maríne pokračujú. Teraz ukradli. Strašne drahú vec. Jakú vec? Za milión. Třeba v tom jedou nějak jinak, nepřímo, všichni. Máme pluser. A v případě Alicinej smrti... Nikde tady není psaná. Kdo? Alice Jirásková. ...sa vynárají nové podozrenia. Mám pocit, že i ty víš víc. Já si myslím, že bych se v tom mala trestat rýpať. Na vlnách Jadranu. V středu o 20.40 na Jojke.